Jmenuji se Honza Ferkl, e-sportu se věnuju už hodně dlouho a díky Fakultě informatiky a managementu Univerzity Hradec Králové mám možnost hrát i při studiu a mám tu možnost reprezentovat naši fakultu v týmu FIMDAX. E-sport na FIM se rozšířil hlavně minulý rok, kdy nám vedení fakulty postavilo tuto krásnou e-sportovou učebnu a od té doby v podstatě působíme jako FIMDAX, což nějakým způsobem navazuje na předešlou organizaci Student Gaming Academy, která zde působila už od roku 2018 a v podstatě rozvíjela tento e-sport na Univerzitě Hradec Králové. Letošní akademický rok hrajeme poprvé jako FIMDAX a tento rok se nám povedly dva obrovské úspěchy. První byl, že jsme v zimním semestru vyhráli celou českou akademickou ligu a díky tomu jsme dostali pozvánku na turnaj, který se odehrával minulý týden, kde jsme se utkali s ostatními členy Visegrádské čtyřky a tohle to bylo v podstatě pro nás jako první příležitost utkat se s mezinárodními týmy a směřit síly s ostatními univerzitami z jiných zemí. Nejdříve jsme se utkali v semifinále s Maďarskem. Na začátku nám to úplně nešlo, ale nakonec jsme si to celkem pohlídali. A v druhém semifinále se utkalo Slovensko a Polsko, kde Slovensko vyhrálo, takže v finále bylo takový krásná bitva Česka a Slovenska, takže všichni jsme se samozřejmě těšili. A to opravdu bylo napínavé, kde v podstatě na konci Slovensko vyhrávalo 15-6. A podařilo se nám otočit zápas se Slovenskem a nakonec jsme si odnesli krásných 2000 euro. Útok od Flandyho, Flandy zabíja prvého hráča, Flandy s dávokilom, ajajaj, Flandy uvolnil Bčkový side a Univerzita Hradca Králové na prahu obrovského úspěchu. No a je to poslední, fakt si, že zejde, teď je to poslední rejde proti pětici hráčů celku Hradce Králové. Tady už by není všetci a dámy a pánové, Hradec Králové otáčí. Podpora od FIMky je opravdu snad ze všech stran, jak ze studentů, tak hlavně od akademiku a od vedení. A dokonce teďka, jak jsme měli ten turnaj o víkendu, tak i pan děkan byl toho součástí, kdy s ním byl rozhovor o e-sportu na akademické půdě a dokonce celou sobotu nám fandil a pak jsme si dokonce i psali, že blahopřeje, což je pro nás k nezaplacení.